pánové, prosím vás. Prosím vás, dámy a pánové, abyste přišli, zasedli do svých lavic, abychom mohli pokračovat v jednání schůze. Výsledky voleb se dozvíme za malou chvíli a můžeme se věnovat bodu číslo 86. Zahajuji projednávání vládního návrhu, kterým se mění zákon číslo 202/1990 sbírky o loteriích a jiných podobných hrách ve znění pozdějších předpisů, sněmovní tisk 138, třetí čtení. Prosím ke stolku zpravodajů pana ministra Miroslava Kalouska, zpravodaje rozpočtového výboru pana poslance Pavla Svobodu. Oznamuji, že pozměňovací návrhy jsou uvedeny ve sněmovním tisku 138/3. Otvírám rozpravu nejprve a ptám se, zda se někdo, pan ministr Kalousek, prosím. Děkuji za slovo, paní předsedkyně, dámy a pánové. Politicky je to nesmírně citlivá novela, kterou vláda předložila hned v srpnu, poté, co pan prezident ještě v minulém volebním období se rozhodl nepodepsat poslanecký návrh, který dával obcím větší pravomoci, nejenom ve smyslu, v které ulici může či nemůže být provozován takzvaný hazard. Já říkám takzvaný, protože ne všechno je hazard, když u kurzových sázek, když si starší pán dvakrát do měsíce vyplní tiket, tak bychom asi neměli mluvit o hazardu, ale jsou to prostě všechno loterijní hry. A vláda již 18. srpna předložila tuto novelu, která se logicky stala předmětem vášnivých politických diskuzí. Já bych chtěl své vystoupení strukturovat na tři části. Tou první částí je definitivní představa o odvodech z loterijních her, tedy chcete-li z hazardu. Ministerstvo financí jí má připravenou v novém zákoně o dani z příjmu. Jedná se o zavedení takzvané loterijní daně a součástí toho je i naprostý průlom, který způsobí, že loterijní společnosti se stanou řádnými subjekty daňového práva. Což teď nejsou a upřímně řečeno, ať bude přijat jakýkoliv pozměňující návrh, který dnes máme na lavici, ani poté nebudou subjekty daňového práva, neboť stále hovoříme o povinných odvodech pro dobročinné účely. Definitivní model, který připravuji v novém zákoně o dani z příjmu, je, že již nebudou osvobozeny od korporátní daně, budou platit korporátní daň 19% či jakákoliv procenta, o kterých rozhodnou budoucí politické reprezentace. A vedle toho ještě budou platit loterijní daň. Pamětníci si tuto loterijní daň můžou představit jako daň z obratu. A objem této loterijní daně bude odečitatelný od základu korporátní daně. Tím se stanou subjekty daňového práva, budou podléhat daňovým kontrolám, budou řádně spravovatelné. Konec konců je to obvyklý model v drtivé většině zemí Evropské unie. Odstraní se tímhle definitivním modelem se odstraní i významný korupční potenciál, protože dokud to budou byť povinné odvody, ale odvody na základě rozhodnutí vlastníka společnosti, tak každý z vás je z nějakého regionu a víte, jakou představuje sílu, když ta či ona společnost se může dobrovolně rozhodnout, že bude věnovat tolik a tolik milionů
do tohoto sportovního zařízení, či do tohoto kulturního zařízení, či do tohoto zařízení charitativního. O tom má rozhodovat politická reprezentace, o tom by neměli rozhodovat povinní plátci. To je tedy ten konečný model. Nicméně účinnost tohoto modelu evidentně nebude dřív než od 1.1.2013. A jsme-li v polovině roku 2011, je na místě chtít vyšší zdanění loterijních her již v roce 2012. Já proto dovolte, abych návrh pana poslance Farského, neboť je to nosič našeho hlasování, je to komplexní pozměňující návrh, rozdělil na dvě části. Ta první část je vyšší zdanění hazardu, které jednoznačně z pozice Ministerstva financí podporuji. Druhá část je, promiňte mi ten pracovní název, cenzura internetu, kterou nemohu podpořit už jenom proto, že si to nedokážu technicky představit. Kdyby to technicky šlo, tak jsem nikdy nedovolil kurzové sázky na internetu. Já je dovolil jenom proto, že bylo naprosto absurdní, aby tady tyto hry provozovaly všechny společnosti se sídlem zahraničí, jenom ty se sídlem doma je provozovat nesměly. A internet nemá hranic. Kdybychom dokázali najít způsob, jak zakázat těm zahraničním společnostem, aby tady nabízeli ten produkt, tak jsme jim to prostě zakázali a těm domácím jsme to nedovolili. Ale protože jsme to těm zahraničním nedokázali, protože těm zahraničním jsme to nedokázali zamezit, tak alespoň v té nejméně škodlivé komoditě, tedy v kurzových sázkách, jsme to domácím povolili, aby z toho veřejné rozpočty měly alespoň nějaké příjmy, a současně jsme to podrobili nějaké regulaci, která zamezuje, aby mohli sázet nezletilí. Ten návrh týkající se internetových sázek, který předložil pan poslanec Farský, je veden ctihodnými úmysly a je hoden úcty. Jenom to nikdo neumí technicky. Proto ho nemohu podpořit. Děkuji za pozornost. Děkuji panu ministrovi Kalouskovi. Pan poslanec Jan Vidím. Aha, dokončení volebního bodu. Děkuji pěkně, vážená paní předsedkyně, paní a pánové. Velmi stručně vás seznámím s výsledkem volby člena Rady pro rozhlasové a televizní vysílání. Vydáno bylo 155 hlasovacích lístků, odevzdány pak byly 153 platné i neplatné hlasovací lístky. Pro navržené kandidáty byly hlasy odevzdány takto. Pro Daniela Nováka 30 hlasů, pro Václava Jehličku 101 hlas. Konstatuji, že poslanecká sněmovna předloží ke jmenování předsedovi vlády pana Václava Jehličku jako člena Rady pro rozhlasové a televizní vysílání. Děkuji panu předsedovi, tím jsme tedy uzavřeli bod 101, vracíme se zpět do bodu 86. V obecné rozpravě zatím vystoupil pan ministr financí Miroslav Kalousek a mám zde další přihlášky do rozpravy. Pan poslanec Josef Novotný z Věcí veřejných dostává slovo jako první, po něm je přihlášena paní poslankyně Hana Orgoníková. Vážená paní předsedkyně, vážení kolegové, vážená vládo, já se hazardem zabývám již více než 15 let, pracuji s hráči, navštěvuji je, přednáším na školách a tuhle problematiku jsem se vám snažil tady ve svých vystoupeních přiblížit. Chci se zmínit o historii vzniku úlev a problémů, který s hazardním zákonem loterijním zde dnes řešíme, protože připomenutí té historie je o tom, že napravujeme neustále chyby, které zde někdo do zákona dostal. Jedna z těch historických lumpáren, které se sjednocují v jedné osobě, a je to zrovna zde přítomný ministr financí, je nezdaněné manipulační poplatky, způsob, jakým byl do zákona dostán, je popisován ve stenu poslanecké sněmovny a popisuje se tam přesně,
jak se do zákona o praní špinavých peněz dostala do doprovodné normy tady k tomu tato věc. Je tam, můžu vám citovat poslance Hrnčíře, který naplňuje prosbu ministra financí o předkládání nezbytně nutných pozměňovacích návrhů. Čili to je jedna z lumpáren, kterou musíme napravit. Druhá, kterou řeknu, byly v minulosti vyvedeny kasinové hry, dokonce horší než kasinové, mimo kasina. Vede to k arbitrážím, které v současné době nastávající podobu zákona už jsou připravovány a pan ministr o nich jistě ví, kasina dokončují tyto žaloby po nálezu ústavního soudu. Proto je potřeba reagovat a mluvit ještě obsáhleji o hazardu ve třetím čtení, právě protože se některé věci změnily a předložené návrhy na to nereagují. Ten problém vyvedení kasinového hazardu bylo v podstatě zneužití paragrafu 50 odstavec 3 v tom, že kurzové sázení bylo, nebo takhle, já se k tomu dostanu za chvilku. Kasinový hazard zneužil benevolence povolovacího procesu paragraf 50 odstavec 3 a škody, které způsobil, byly zmnohonásobeny nebo podstatně zvýšeny a obce byly poškozeny o částku řádově 10 miliard tím, že přišly o poplatky z těchto nových technických her, které nebyly v příjmem obce a zůstávaly v kapsách hazardního průmyslu. V současné době čelíme arbitrážím Sazky, arbitráže kasín na vyvedení pokru, který je připravil o biznis, a ztráta zisku způsobená právě internetovým hazardem a tady těmi terminály novými technickými hrami. Já jsem na tento stav upozornil. Upozornil jsem ministra financí již před lety. Došlo policii k obvinění náměstka Prouzy za tyto věci a samozřejmě proběhlo to, jak to u nás chodí. Policista byl odvolán, posléze odešel od policie a státní zastupitelstvo to odložilo. A třetí porušení zákona, o kterém se musím zmínit a má souvislost s projednávanou normou, je povolení internetového hraní. Internetové hraní, zejména tak, jak bylo ze zákona nebo v zákoně upraveno v paragrafu 2 písmeno H, toto se ale internet se tímto vůbec nemusí řídit, může si hrát své hry mimo paragrafy 21 až 31, čili došlo opět k hrubému porušení zákona. Je velice zajímavé, že společnosti aniž měli nějakou jistotu, že jim bude internet povolen, tak nainvestovali stovky milionů do těch systémů a před Vánoci roku 2008 byl ministrem Kalouskem podepsáno pět povolení pro pět firem a v tomto okamžiku okamžitě firmy začaly tyto systémy uvádět do provozu. Argument, že šlo o získání daní pro stát, je falešný, šlo pouze o peníze. Reakce ministra na mé upozornění byla vždycky stejná jako při mém upozornění na úvěrový podvod. Arogance, jistota, že mu to projde, a doufám, že se teď ukáže, jestli máme justici v rukách nebo nemáme, protože všechny tyto věci jsou předmětem trestního oznámení, který se vyšetřuje. A byl bych rád, aby konečně se ty věci jasně napravily, protože ústavní soud nám dal jasný impuls. Řekl, že nové technické hry jsou totéž, co výherní hrací přístroje. A s tímto se musíme vypořádat i v té novele, kterou v současné době schvalujeme. Řeknu současnému legislativnímu procesu. Minister Kalousek tají stav hazardu a dodneška nedovolil ani zadání sociostudie, která by byla vám k dispozici, aby se ukázalo, v jakém stavu je hazard a jak dopadá na naši společnost, jak je to finančně vyjádřitelné. Co je alarmující, myslím, že by se tím měla zabývat vedení sněmovny. Dosud se nesešel nad loteriemi, i když zde leží tři zákony celý rok, podvýbor pro loterie. Já nechápu, jak je to možné, když by se v podvýboru mohly tyto věci, které zde teď řešíme ve třetím čtení, v klidu projednávat a dohodnout. Projednává se tzv. Lex Suchánek, který teď se
spravil trošku tím, že ho vzal kolega Farský. Nicméně je to norma, která se zde povalovala někde, vypracována byla loterijními společnostmi a obsahuje určité problémy, na které chci upozornit. K té opravě panem Farským došlo na poslední chvíli a na to jsme stačili reagovat jenom pozměňovacími návrhy k této normě. Jinak jsme předložili samozřejmě Věci veřejné svou představu novel loterijního zákona, která reagovala na vládní návrh, ale ta nebyla přijata. Stejně tak, jak nebyla přijata poslancem Kalouskem předložena jeho daňová úprava, která ale fixovala současné snížené zdanění. To zdanění je z jedné desetiny před 15 lety vsazených částek sníženo na jednu dvacetinu vsazených částek, čili došlo k zásadnímu zlevnění, provozování, snížení zdanění těma úlevama, o kterých jsem mluvil, i některými dalšími, o kterých teď nemám už prostor mluvit. Takže tento snížený stav odvodový, daňový, je fixován a právě pan Kalousek ukázal, jak to myslí s těmi daňovými obraty a tak dále, jak zde zletně o tom mluvil před chvilkou. Nemyslí to nijak. Nechce hazard zdanit. Jsou to jenom řeči, protože ta jeho norma předložená jako poslancem Kalouskem v podstatě říká, že to nízké zdanění, které je kolem 6 miliard letos, zůstane. Na to měl napasované koeficienty, které v jeho návrhu byly. Velice mě zklamala porada o hazardu, která proběhla minulý pátek po zasedání sněmovny, kde měla dojít k nějaké dohodě napříč. A zjistil jsem, že dohoda v podstatě směřuje k tomu, že je tady ten Lex Farský nebo komplexní pozměňovák široce přijímaný, že vůbec Věci veřejné a jejich požadavky, aby bylo průhledněji nakládáno se zvýšenými odvody na veřejně prospěšné účely, není respektováno, že nebude odstropován poplatek, který má charakter daně. Bylo zde dokonce řečeno, že je to další zdaňování hazardu, které je nepřípustné. Ze strany ČSSD zde bylo, na té schůzce bylo deklarováno, že 3 roky přechodná doba, že je v pořádku a KSČM se staví, že se zdrží úplně všeho a nechá nás v tom všechny vykoupat. Já jsem přesvědčen, že tyto věci se bohužel domlouvají všude jinde, jenom ne při řádném jednání sněmovny, při řádném jednání podvýboru pro loterie, ale různě v Toskánsku, na golfu, na různých narozeninách a tak dále. K oponentní zprávě. Hazard se snaží legalizovat podvodné vyvedení kasinových her a pokrýt pochybení, které byly při povolení internetu a právě ty nové hry mají v paragrafu 2 zavedená nová písmena, ale nemají už vypracovanou svou speciální část v zákoně. Dále se zavádí poker na internetu, což je taky velmi, velmi ošidné. V budoucnu se snad umožní obcím, to patří ke kladům této normy, právě úpravu pana Farského, že bude moct hazard regulovat, ale sjednocení odvodu na VPU postihuje pouze malé a ty velké, kteří jsou zastropováni poplatkem správním, nepostihuje. Neřeší se problematika odvodu na VPU přes netransparentní společnosti. Při 670 tisících kontrolách 12 lidí na odboru loterií mají výsledek 0, nejsou schopni systém hazardu kontrolovat. A k tomu ještě mají kontrolovat 2400 smluv odvodů na veřejně prospěšné účely. A jak se vyjádřil v rozhlase zde přítomný ředitel loterií současný pan Korinta, připustil, že tato možnost není možná, čili ty odvody na VPU budou zneužívány. Tak už se blížím k závěru a sice k pozměňovacímu návrhu Věcí veřejných. Chceme 50% odvodu na veřejně prospěšné účely věnovat státu, odvést do státního rozpočtu, tím neubíráme 25% obcím, ale snižujeme možnost manipulování s poplatky, který slouží zejména k tomu, že se s nimi uplácí a různě ty peníze mizí, často ve spřázněných firmách. Chceme definovat kasína, tím vytváříme základ úprav, které by se měly na této normě, protože tam řada chyb, upravit v Senátu. Ale co je podstatné
a k tomu nebyla zatím shoda od našich koaličních partnerů, chceme odstranit limitace správního poplatku, který znamená, že velké firmy, které si prosadily tady tuto úpravu, budou místo zákonem stanovených 10% danění pouze 1 až 2%. To je nepřípustné v době, kdy se snažíme něco dělat s veřejnými rozpočty. Tím, že dáme malým firmám 20%, tak vytváříme i nerovnováhu, vytváříme základy pro arbitráže, protože malé firmy jsou postižené, velké firmy se smějí. V podstatě v této chvíli bych řekl, že jde i o sebezáchovnou tvář nejen koalice, ale i poslanecké sněmovny, protože takto se zákony dělat nemůžou. My se tady naprosto neuvěřitelným způsobem někde pokoutně snažíme opravit zákon, který by měl být vlajkovou lodí koalice, která bojuje s korupcí, bojuje s negativními jevy, a ve skutečnosti ministr Kalousek vyzval ke koaliční nejednotě, vyzval k hlasování napříč stranami, čili Věci veřejné, i tím, že zde vystupují, tak plním jenom jeho příkaz, jeho přání najít si k našim návrhům nějaké spojence. Tak máme jít zřejmě za opozicí. Hazard si koleduje o to, co mě řekli při projednávání v Senátu. Já jsem těch jednání vedl řadu a někteří ti kapitáni hazardu mě řekli: snažíte se pohnout s hazardem. Jediné, co můžete udělat pro to, abyste s ním skutečně pohli, nechat ho být, nechat ho na živnosťák, tak, jak to ve skutečnosti tady je. Pak se to snad sečte s tou nevolí společnosti, která říká, reformy jdou proti nám, už se stávkuje a hazard by mohl přilít oleje do ohně a mohl by dojít i u našeho holubičího českého národa k trvalému tlaku na změny a k potlačení hazardu ve větší míře, protože jsme skutečně národ, který je hazardem velice prosycen. Já bych řekl pár věcí, ale myslím si, že už o tom zde asi řeč nebude, o tom, co zde bude, kdo zde bude obhajovat. Internet považuji za zástupný problém v té části reklamy a skutečně bavit se o tom, že veřejně prospěšné účely, kdyby byly těch 100 milionů, které jdou skutečně na ty zdravotní, sociální a ty pravé důvody, ty by při zvýšených příjmech získal lehce státní rozpočet, takže tady není třeba ronit slzy. Ale to, že nám hrozí arbitráže, když neposlechneme ústavní soud, zavedeme 3letou přechodnou dobu pro ty nové technické hry a zároveň automatům a menším firmám zavedeme zvýšený odvod na VPU z 6 na 20%, tak říkáme, že jim je postihnem zvýšeným zdaněním, mají nerovné podmínky v umisťování nebo odstraňování svých přístrojů v případě, že dojde k přijímutí vyhlášky obcí. A ještě říkáme, že zároveň jaksi z nějakých neznámých důvodů, z důvodu zjevné korupce, ušetříme velké firmy odstranění limitace správního poplatku, neboli jim snižujeme daně. My těm velkým loterijním společnostem v této normě udržujeme jejich výhodu, která by měla být první v tom odstranění, které musí nastat, jinak nám lidi nebudou věřit ty drakonické reformy, které děláme. Takže já už jenom poslední větu. Ohánět se stabilitou investic, to jsme už ukázali se stavebním spořením a s dalšími podobnými normami. Já řeknu jednu kacířskou věc. Kdyby všechny obce teď hned, když to přijmeme od příštího roku, přijali vyhlášky a stal se případ, že do jednoho roku budou muset ze všech měst zmizet všechny ty přístroje technické, které zde dosud působily, a obrátili se s arbitrážema na soudy, tak bychom tuto sankci rádi zaplatili, protože roční dopady jsou mezi 30 a 40 miliardami korun a ty arbitráže by byly podstatně levnější. Já si myslím, že pokud bychom přijali pozměňovací návrhy Věcí veřejných, tak beru na sebe ty případné sankce a zároveň bych ale souhlasil, nebo chtěl, abyste vyvzali na sebe ty sankce, které budou uplatněny v těchto dnech od firem, které už si stěžují na stávající zákon. Takže pokud, jak mě bylo řečeno koaličními partnery,
pokud to vezmeš na sebe, tak mi to odhlasujeme, tak já to na sebe beru, ale vemte vy taky na sebe, co už teďka probíhá. Děkuji za pozornost. Děkuji. Nyní jsou zde dvě faktické poznámky. Pan poslanec Čechlovský, poté paní poslankyně Černochová. Děkuji pěkně, vážená paní předsedkyně, vládo, ctěná sněmovno. I po roce svého působení tady občas zůstávám v němém úžasu. Můj kolega Novotný nás tady ve svých příspěvcích k této problematice střídavě tu litoval a tu zase častoval různými obviněními, kdože tady z nás brání regulaci hazardu a ráčí z toho mít nějaké profity. Chtěl bych na tomto místě prostřednictvím paní předsedkyně ubezpečit pana poslance Novotného, že není jediným starostou v této zemi, který se kdy snažil v rámci svých možností a kompetencí s hazardem ve svém městě bojovat. I když argumenty koneckonců poslouchá jenom ten, kdo chce. Podepsal bych slova kolegy Honzy Farského z minulého čtení. I já jsem se zúčastnil celé řady jednání zástupců napříč politickým spektrem k novele zákona o loteriích. I já jsem se zúčastnil jednání, kdy šlo o dohodu, která je velkým kompromisem, o dohodu novely zákona, který by měl skutečně omezit hazard a který má pěkně, prosím, hlavně šanci projít touto sněmovnou. A i já byl nadšen, že by bylo možné najít shodu. Nevím, jestli je to zajímavé, spíš není, protože je to logické, ale každá ze zúčastněných stran měla na začátku jiné představy, jiné návrhy a jiné požadavky. Co ale zajímavé je, že každý z účastníků měl vůli jednat. Tedy, omlouvám se, téměř každý. Asi tady nemusím explicitně zdůrazňovat, kdo přicházel s ultimativními požadavky a kdo své názory místo na těchto jednáních říkal do médií. A kdo také evidentně dělá maximum pro to, aby zůstal stávající stav zakonzervován. Chtěl bych prostřednictvím předsedající svému předřečníkovi vzkázat zhruba následující. Má-li dojem, že jediný z nás má nejlepší recept na regulaci hazardu a že se ho domůže pohaněním vůle ostatních, tak mu přeju hodně štěstí. V každém případě tedy veřejně říkám, že mám pro jeho přístup porozumění. Mám doma totiž téměř 4letého syna a ten se chová naprosto stejně. Děkuji pěkně. Tak nyní paní poslankyně Jana Černochová, též s faktickou poznámkou. Prosím, paní kolegyně. Děkuji, paní předsedkyně. Já se omlouvám, já budu velmi stručná vzhledem ke svému zdravotnímu stavu, ale bohužel musím říct asi i vzhledem ke zdravotnímu stavu pana kolegy Novotného, protože sice mám 39,2, ale nevím, v jakém psychickém rozpoložení je on po tom, co nám tady 15 minut k nám hovořil to, co hovořil. Já bych prostřednictvím paní předsedající chtěla potvrdit slova Honzy Čechlovského, který stejně jako já, stejně jako ostatní kolegové starostové intenzivně pracovali právě ve stejné skupině jako pan kolega Farský, který předkládá ten návrh, který je předmětem dnešního jednání. A já chci důrazně, ale velmi důrazně odmítnout to, z čeho jsme tady byli panem Novotným obviněni, že to je návrh, který psala nějaká loterijní lobby. Prostřednictvím paní předsedající, pane kolego, vaše chování tady na tomto plénu, na této půdě poslanecké sněmovny, nedělá nic jiného, než právě loterijním lobby nahrává. A mě velmi mrzí, já jsem pana kolegu Novotného na začátku svého působení poslanecké sněmovně považovala za člověka, který chce bojovat s hazardem stejně jako já i jako ostatní starostové, ale bohužel postupem času jsem zjistila, že jeho návrhy jsou pouze destruktivní, nikoli konstruktivní, takže já bych velmi prosila všechny členy tohoto zákonodárného sboru a prosila je zároveň, aby podpořili ten návrh, který tady dnes je. Skutečně nejedná se o žádné politikum, je jedno, jestli to pro hlasuje tato sněmovna hlasy sociálních demokratů, hlasy občanských demokratů nebo TOP 09. Podstatné je, že jsme se shodli nebo že se snad shodneme v tom, tak jako jsme tuto rétoriku používali před volbami, že s hazardem je nutné něco dělat. A já děkuji za to, že jsme teď došli do této fáze a věřím tomu, že ten návrh podpoříte. Děkuji za pozornost. Tak to byla faktická poznámka. Nyní s řádnou přihláškou paní poslankyně Hana Orgoníková, poté je přihlášen pan poslanec Viktor Paggio. Paní poslankyně Orgoníková má slovo.
Děkuji, vážená paní předsedkyně, vážení členové vlády, kolegyně a kolegové. Dovolte, abych vás informovala, že jsem dnes převzala petici Internet bez cenzury, kterou během 3 dnů podepsalo 13 010 signatářů v elektronické podobě. Signatáři požadují, aby byly z návrhu novelizace loterijních zákonů vyjmuty paragrafy, které tuto cenzuru zavádějí, a aby stát reguloval loterijní průmysl jinými způsoby než zaváděním cenzury. Když jsme ve třetím čtení a nebyl by čas na jiné projednání, tak jsem si dovolila vás s touto peticí seznámit. A jinak já si myslím, že pan Novotný má zrovna tak právo vystoupit jako kdokoliv jiný. Děkuji. Děkuji paní poslankyni Orgoníkové. Pan poslanec Viktor Padžo je dalším přihlášeným do rozpravy, poté pan poslanec Jan Farský. Vážená paní předsedkyně, dámy a pánové, já nás z těch rozbouřených vod zase vrátím zpátky do klidné technické debaty. Jedná se o paragraf 2a v části 5. zákona, je to ta odpovědnost provozovatelů elektronických prostředků, která zde byla již zmíněna v předchozích příspěvcích. Tento odstavec má tři hlavní problémy. A kdo dělal někdy i marketing, a já jsem ho dělal, tak ví, že je to prostě technicky neproveditelné. Ze tří důvodů. Za prvé, vyhledávače. My tvrdíme, že ti provozovatelé elektronických prostředků budou povinni zajišťovat nemožnost připojení uživatelů k hazardu de facto. To bychom ale mohli pokutovat těmi 10 miliony i Google nebo Seznam, protože oni nezajišťují nemožnost připojení, naopak. Pomohou mi to internetové kasino najít a je to jejich biznis a je to tak v pořádku. Druhý problém je reklama. Reklama na internetu funguje trochu jinak než ta klasická. Vy prostě na své webové stránce pronajímáte prostor a tam vám v iframeu prostě ve vložených stránkách vkládají reklamu a vy neovlivníte jakou. Třetí problém je odpovědnost. Kdo vlastně bude zodpovědný za tu nemožnost připojení uživatele k hazardu? Ten poskytoval to připojení, to znamená firma UPC, ten majitel těch serverů, ten, kdo dělá hostingovou službu, anebo provozovatel těch webových stránek. Takže ty tři technické problémy tam jsou. Kromě toho si dovolím odkázat na zprávu Rady pro lidská práva OSN o ochraně svobody názoru a jeho vyjádřování z května 2011, kde je uváděno, cituji, požadavky na cenzuru by nikdy neměly být delegovány na soukromou entitu a nikdo by neměl být na internetu odpovědný za obsah, který nevytvořil. Bohužel tento odstavec předpokládá obojí, takže já doporučuji kolegům, aby předpokládám, že pan Farský navrhne rozdělení toho zákona, abychom pro něj nehlasovali a nechali to zrušené. Děkuji. Děkuji panu poslanci Viktorovi Padžo a nyní pan poslanec Jan Farský, po něm je přihlášen pan kolega Jiří Šlégr. Prosím, pane kolego. Vážená paní předsedající, milé kolegyně, vážení kolegové, ono v těch vystoupeních, která tady předcházela, myslím, že trošku zaniklo to, proč vlastně ten pozměňovací návrh ve své absolutní většině, a to pozměňovací v návrhu na změnu zákona o loteriích, proč byl předložen. Jsou tam, řekl bych, tři základní body, které se změní oproti současnosti, když na závěr dosáhneme shody a po vyjasnění jednotlivých hlasování a úpravě jednotlivých částí, tak jak jsou zde navrženy. Kdy dosáhneme shody a k tomu, k té oponentní zprávě menšiny, najdeme dostatek hlasů na to, aby byla schválena. Bude sjednocena výše odvodu na veřejně prospěšné účely pro loterijní společnosti na 20%. On je totiž i další úhel pohledu. Oni se některé společnosti lehce vyhýbají tomuto odvodu ve výši 20% tím, že se rozdělují do více menších společností. Ačkoliv to je majetkově ta samá společnost, tak tím dosáhne toho, že její odvody klesnou na 5 nebo 10%. Nabádáme tedy tímto způsobem k účelovým jednáním, které snižují tu částku na odvod na veřejně prospěšné účely. My dáváme obcím zásadní pravomoc, aby v obecně závazných vyhláškách mohli stanovit, kde v území a kdy v území je možné provozovat loterijní hry. Je to pravomoc, po které obce volají dlouhodobě a která v obcích chybí, protože zvláště tam dochází k základním negativním vlivům hazardu. A
Podstatným jevem je také zvýšení transparentnosti, protože to není tak, jak tady v předchozích příspěvcích zaznělo, že by snad mohly ty veřejně prospěšné účely být odváděny na účet netransparentních společností netransparentním způsobem. Je to tak, že musí být odvedena na veřejně prospěšné účely, že smlouvy o odvodu těchto prostředků podléhají schválení povolovatele, ať už je to ministerstvo financí, případně obec, a že loterijní společnosti musí mít přehlednou vlastnickou strukturu a sídlo v České republice. To jsou důležité momenty, které dávají smysl pro to, aby tento zákon byl schválen. Je tam dalších mnoho pozitivních ustanovení, ale ty už jsem zmínil v rámci druhého čtení, tak vás nebudu jimi unavovat a předpokládám, že jste si návrhy podrobně nastudovali. My máme možnost volby přístupu k tomuto zákonu. Buď skutečně chceme účinně regulovat hazard, a pak máme dnes možnost. Nebo jsou to spíše osobní ambice, a pak máme taky možnost, ale tak jako v předchozích mnoha pokusech, shodit tento návrh pod stůl, byť to bude ověnčeno dobrými úmysly a snahou o regulaci hazardu. Ale právě proto jsme se scházeli, právě proto se scházeli ti, kteří dostali ve svých klubech nebo jejich dlouhodobou snahou hazard regulovat. Právě proto jsme se scházeli, abychom našli řešení, které je smysluplné a zároveň schvalitelné. Já bych vás tedy chtěl požádat, aby přesto, že to v tuto chvíli tak nevypadá, že by to vůbec bylo možné, aby jste zvážili skutečnou potřebnost tohoto zákona a hlasovali ve finále tak, aby dnešní sněmovnu opustil slušný zákon. A chci na závěr navrhnout, aby v rámci pozměňovacího návrhu, a je to nejen vzhledem k vystoupením mých předřečníků, ale je to zároveň vzhledem k tomu, co zde i zaznělo z úst pana ministra Kalouska, máme v části 4. a 5. ustanovení, které je jen obtížně vymahatelné, které by spíše přineslo komplikace a které byť obsahově je potřebné, tak toto technické řešení není tím ideálním, tím šťastným. A proto já budu navrhovat, aby v rámci pozměňovacího návrhu pod písmenem A proběhlo samostatné hlasování o částech 4 a 5 tohoto návrhu týkající se internetového sázení a bank. Děkuji za slovo. Děkuji panu poslanci Farskému. Pan kolega Jiří Šlégr je přihlášen jako další do rozpravy. Prosím. Vážená paní předsedající, páni ministři, poslankyně, poslanci. Zaznělo tady spoustu odborných záležitostí a já zde chci vystoupit pouze krátce jako sportovec, protože zde hovoříme o loteriích a i loterijní společnosti vydělávají prostředky díky sportu. Tak bych byl rád, aby do budoucna, tak jak zde zaznělo z úst ministra financí pana Kalouska, se dodrželo to, že zdaníme loterijní společnosti a budeme myslet na sport. Rozumím tomu, že loterie jsou problémy pro obce, města a že se to musí řešit a okamžitě řešit. Myslím si, že osobně nemám problém s tím, tak jak je vládní návrh postaven a rád ho podpořím, ale jak říkám, musím zde připomenout, že nesmíme zapomenout na sportovce, kdy dneska víme, v jaké situaci je Sazka, společnost, která měla svými výdělky podporovat sport, nyní tak nečiní a nám ve sportu chybí minimálně miliarda korun a proto bych byl rád, aby do budoucna jsme opravdu nezapomněli na to, že sportovci nám dělají čest naší zemi. Myslím si, že když jedete do zahraničí, tak všichni stejně, tak jako já, vnímáte, že Českou republiku dobře jako sportovci reprezentujeme a jsme díky tomu slavní i po celém světě, nebo známí po celém světě, pardon. A proto ještě jednou apeluji na to, až přijde novela zákona o tom, že můžeme zdanit loterijní společnosti, abyste to podpořili. Děkuji. Nyní pan poslanec Michal Doktor.
Děkuji za udělené slovo. Já budu poměrně stručný ve svém vyjádření. Dovolte mi, prosím, kolegyně a kolegové, tři poznámky, respektive reakce mající strukturu zhruba tří podtémat. Vyslechl jsem si se zájmem vystoupení projev pana kolegy Farského a přestože i vystoupení jiného z kolegů, pana poslance Novotného, bylo, dejme tomu, zlehčováno či posměšky komentováno, rád bych řekl, že si vážím každého, kdo prezentuje dlouhodobě konzistentní názory, nemění je podle toho, jak se otáčí korouhvička ve větru a za svými názory si nejen stojí, ale dává jejich průchodu a ve snaze prosadit je taky svou osobní energii a riskuje také, že nevždy se svými názory zvítězí. Rád bych využil přítomnosti pana ministra financí k tomu, abych jej upozornil na místo z jeho vystoupení, kde se vyjadřoval k části návrhu pana kolegy Farského a označil toto místo nebo tyto účinky toho komplexního pozměňujícího návrhu jako způsob, kterým bude na příště zavedeno vyšší zdanění hazardu. Já už minule jsem říkal, že při čtení novin jsem si uvědomil, jak moc jsme šáleni a jak moc podléháme tím tomu matení pojmu a významu slov, které jsou nám potom v důsledku podsouvány a fungují úplně jinak. A je vystoupení pana ministra prostě svědčí o tom, že i on, byť většinou ze 100% elementárně perfektní v tom, že dodržuje pojmosloví a velmi dobře ví, co která slova znamení. On se dopustí toho, jak snadno lze zaměnit slovíčko řádná daň, zdanění a pseudodaň. Protože zdanění v uvozovkách zdanění hazardu prostě žádnou daní není. A budu to znovu a znovu opakovat, to není žádná řádná daň, to jsou odvody loterijního trhu odváděné ve prospěch veřejně prospěšných účelů a návrh pana kolegy Farského vede k tomu, že tato pseudodaň má být navýšena ve svém objemu, ale v důsledku zůstane pseudodaní a bude s ní, respektive s jejími výnosy, nadále nakládáno, i když tom technicky a regulatorním slova smyslu přísněji, ale bude s ní zacházeno stejně, jako je s těmi výnosy zacházeno doteď. Vedu vás k tomuto bodu té naší debaty a toho našeho rozhodování zcela záměrně, a k tomu se přiznám. I ve vystoupení předřečníků tady zaznělo, že 20% odvod byl v minulosti stanoven pouze některým loterijním společnostem, a já bych vám rád připomněl, proč tomu tak bylo. Onen odlišný mechanismus, respektive efektivní pseudodáň nebo odvod těm jednotlivým loterijním činnostem nebyl takto stanoven náhodou. A nikoliv náhodou v době, kdy bylo 20% zavedeno, se to týkalo jedné jediné společnosti. To byl parlamentem, respektive regulátorem, záměrně stanovený handicap. Handicap jedné jediné společnosti na českém loterijním trhu, to byl privatizovaný bývalý státní monopol, jemuž byl uložen, nasazen tento handicap 20% odvodu, protože byl jediný na loterijním trhu České republiky, který splňoval parametry za prvé podniku subjektu loterijního trhu, který je schopen něco takového unést, to za prvé. Za druhé proto, aby byl vytvořen efektivní prostor, kdy má-li vzniknout v České republice loterijní trh, musí být dána možnost těm, řekněme, lehkonohým gazelám, nově vznikajícím loterijním subjektům, aby vůbec dokázali zaujmout a měli vůbec nějakou drobnou výhodu vedle toho obrovského bývalého monopolu Sazky, teď tedy Sazky akciové společnosti privatizované způsobem, kterým privatizována byla. Opakuji, byl to záměrný handicap. Takto to zákonodárce i regulátor chtěl, protože ten podnik byl tak příliš veliký, aby ostatní nezadusil a mohli vedle něj vůbec vyrůsti nové společnosti. Bylo rozdělen povinný odvod do 4 částí. Připouštím, že poměrně nešťastně podle objemu realizovaných tržeb, respektive výnosu toho loterijního biznesu.
A to bohužel tedy vede i k tomu efektu, který zde byl zmíněn, a sice k tomu, že někdy ty subjekty záměrně atomizují své činnosti, respektive zřizují další a další firmy, v nichž skrývají skutečné tržby a vyhýbají se tak tomu přechodu do vyššího režimu zdanění. Přestože mnohým z vás, a panu ministru financí snad ne, můžou znít má slova jako kritika, tak bych rád připomněl, že jsem byl po hříchu jediný poslanec rozpočtového výboru, který podpořil v tu chvíli konkurenční návrh svého kolegy pana ministra financí, a shledávám, že tady kde kdo podporuje a žádá pana ministra financí, aby už předložil poslanecké sněmovně návrh na zavedení korporátní daně ve výši 20%, plus speciální odvody, tentokrát tedy kvalifikovaně stanovené podle typu hry, ale málo kdo je ochoten takový koncept podporovat. Prosím, přemýšlejte o tom, že součet efektů, tak jak budou naskládány ty věci dohromady, vyvolává efektivní riziko toho, že některé subjekty, a já nechci vůbec hájit loterijní trh, rizika spojená a negativní náklady spojené s hazardem jsou přinejmenším tak velké, jak zmiňuje ve svých vystoupeních pan poslanec Novotný. Vůbec je nechci hájit. Na druhou stranu rozhodne-li se český parlament brutálně, jednorázově, naraz, neodhadnutelným, respektive těžko odhadnutelným způsobem zatížit dalšími více náklady loterijní trh, ten se významně otřese. A po hříchu tento otřes a tato změna bude sloužit a prospěje spíše těm velkým, nežli těm malým. Prosím vás o zvážení mých argumentů. Nepochybně je možné odpovědět na dnešní dilema i tím, že dříve, nežli navrhované efekty toho, čemu se začalo říkat Lex Farský, stoupí v účinnost, respektive bude tlačit na reálný trh, bude tady daleko dříve návrh ministra financí a toto riziko bude překonáno. To je pro některé z vás jistým odlehčením. Já vás jen prosím o to, abyste přemýšleli o tom, že hlasujeme o věcech v každém případě, kdykoliv, i v tomto, hlasujeme o věcech, které mají své reálné důsledky, a že jsme českým parlamentem hlasujícím o proměně právního prostředí týkající se českých subjektů. Žádost na to, aby bylo s některými subjekty působícími na českém trhu, ovšem přicházejícím zvenčí, zacházeno, jak já prostě neumím pochopit, neumím jej tolerovat a velmi mě to trápí. Děkuji. Tak to byl pan poslanec Michal Doktor. Zeptám se, zda se někdo ještě hlásí. Prosím, pan poslanec Braný se hlásí o slovo. Děkuji za slovo, vážená paní předsedkyně, vážené kolegyně, kolegové, vážená vládo. Víte, poslouchal jsem tu diskuzi, opět jsme si oživili známá nebo méně známá fakta, své pozice v této věci, ale víte, jsme v situaci, kde jsme být nechtěli. Totiž stala se to, že vláda připravila novelu, která reagovala na základní potřebu, a to je, aby byly zohledněny pravomoci obcí. To i klub KSČM plně podporuje, bere to jako jenom jedno z opatření, které bylo nejaktuálnější a nejvíce diskutované a které vlastně mělo absenci v aktivitách minulých, kdy jsme připravovali některé změny loterijního zákona a vedlo ve svém důsledku i k spadnutí celé novely pod stůl a nebylo přijato nic. No, vláda propásla základní možnost předložit jasný, komplexně nový loterijní zákon. Základní problém, který tady je vedle těch, které se už vzpomínali a nebude rozvádět, zvyšující se závislosti lidí na toto a škody, pan kolega Novotný to vyčísloval asi 40 miliardami, které přináší této společnosti, nechci o tom polemizovat. Takže základní ovšem problém je, že musíme omezit růst tohoto průmyslu. Říci, jestli chceme nebo nechceme nastavit nějaké mantinely, kde to dále již nepůjde možné rozšiřovat. To, ať přijmeme dnes cokoliv, tak se nestane. Jenom se přesouvá tlak a buď to bude ministerstvo financí, nebo to budou města, obce, které budou muset čelit požadavkům, a teď nechci hodnotit plusem nebo mínusem, na další rozvoj tohoto biznisu. No a
Tady do toho vstupuje Ministerstvo financí zase s informací, že má už něco připraveno, že bude nějaká daň loterijní o průmysl a podobně. Už jenom z principu, tak bychom měli dnes přijmout aspoň to minimální, co podporuje Svaz měst a obcí, to jest tu novelu, kterou předložila vláda. Další, pan ministr již zpochybnil tím, že v prvním čtení řekl, žádám vás, žádný čísla neřešte, my jsme takto k tomu přistupovali, protože to je to nejlepší, co může být. My již na tom pracujeme a přijdeme s komplexním daňovým a jinými odvody, které čeká tento průmysl. No a my v této situaci možná něco dneska přijmeme. Můžu vás uklidnit i pana kolegu Novotného, že vás v tom nenecháme vymáchat, ať už se dohodneme cokoliv, tak klub KSČM to nakonec podpoří. To se nemusí prostřednictvím paní předsedkyně pan Novotný bát, i to jsem sdělil jemu, každému, kdo se mě ptal. Ale odmítáme se zúčastnit různé lidové tvorby. Za chvíli budeme svědky toho, jak budeme vytahovat velmi promyšlený jeden pozměňovací návrh celého toho komplexu a budeme řešit i otázky, tady myslím o tom hovořil pan Novotný, někdo další, co ústavní soud a jak to dopadá na to, co přijímáme. No zároveň bych chtěl i paní poslankyni Černocké říct, že ona vyzývala k té jednotě. Ano, jednota tady bude a bude-li... Promiňte, já jsem si brýle a četl jsem a nesoustředil jsem se na... Omlouvám se vám, paní kolegyně. Tak vyzývá k jednotě, tak samozřejmě bude-li zde předložen návrh, kde uděláme jasný pořádek i v těch odvodech, tak samozřejmě se může počítat i s klubem KSČM. No a pan kolega Farský uvedl, že komunisté nejsou pro regulaci. To je úplný nesmysl a už jsem o tom hovořil před chvílí, ale jenom i pro pana kolegu, tak samozřejmě pro regulaci jsme, ale regulaci, která bude mít nějaký trvalý charakter. Jestli teď něco přijmeme a za 4 měsíce přijmeme něco nového, tak děláme biznis jiným ještě, rozkejváme celou tu sféru a myslím si, že to jenom vytvoří zase další precedens, aby se ti, kteří se v tom umí pohybovat, se v tom pohybovali u mě a my zase spláčeme nad výdělkem a bude platit, že chtěli jsme, aby to dopadlo co nejlépe a dopadlo to jako vždycky. Takže za klub KSČM můžu říct jenom, že věřím panu ministrovi financí, když tu teďko není nebo ho nevidím, že bude intenzivně pracovat na novém zákoně loterijním a zejména daňové odvody, že jasně předestře, jak to bude dále a že se s tímto setkáme v nejbližší době a nebude to jenom něco slibováno, co se pořád zde neobjevuje. Já jsem měl možnost navštívit nedávno Španělsko a tam ta regulace je a výsledek jsem viděl i z hlediska pravomocí těch municipalit. Najdete prodejny potravin, kde jsou aspoň 2 automaty, všude možně nějaký přístroj. Pravdou je, že Španělsko je nejvíce z hlediska počtu přístrojů na to. No a pořád vyzývám k tomu, aby jsme si za vzor vzali ten zákon minimálně, který platí v Itálii. Tolik asi z mé strany a jinak nemějte péči, že KSČM v této věci bude pasivní a je jí to jedno. Děkuji. Děkuji. Zeptám se, jestli se ještě někdo hlásí do rozpravy. Pan kolega Tejc je raným, prosím. Vážená paní předsedkyně, kolegyně a kolegové, já bych si dovolil krátce shrnout stanovisko sociální demokracie k tomuto, ale i ostatním návrhům zákonů, které se dnes v oblasti loterií projednávají. My jsme jako sociální demokraté podali návrh 2x. Na konci toho minulého období tento návrh byl úspěšně schválen poslaneckou sněmovnou, senátem a nakonec zamítnut prezidentem republiky a nebylo již možné toto veto přehlasovat na úrovni poslanecké sněmovny, neboť se konaly volby. Právě proto jsme podali další návrh. Já jsem rád, že v tomto volebním období jsme nebyli sami a jako sociální demokraté vítáme to, že zde, aspoň doufám a ukáže to snad i to hlasování, bylo dosaženo konsenzu na těch základních a klíčových parametrech zákona o loteriích. My jako sociální demokraté jsme zdůrazňovali a zdůrazňujeme za prvé nutnost
více posílit pravomoc obcí při rozhodování nejen o výherních hracích automatech, ale také o videoloterijních terminálech. To je, myslím, už shoda všeobecná a měl by to obsahovat i návrh tohoto zákona ve znění pozměňovacího návrhu pana poslance Farského. Stejně tak jsme chtěli, aby bylo více možné zkoumat to, jak jsou ony odvody na veřejně prospěšné účely využívány, zda nejsou zneužívány a bylo možné je kontrolovat veřejně, například zveřejňováním na internetu několik let zpětně. Možná máme trošku jinou představu, než jak byla formulována v návrhu pana poslance Farského, nicméně ten cíl je stejný a myslím, že nemusíme lpět na jednotlivostech. Důležité je, že ta transparentnost bude vyšší a i ten druhý bod, který jsme navrhovali v našem návrhu, který bude projednáván za chvíli, by mohl být naplněn. Několikrát jsme zde apelovali na kolegy v poslanecké sněmovně, že je nutné zvýšit výši oněch odvodů ze 6 na 20%, sjednotit ji bychom navrhovali 21%. Není asi důležité procento nahoru nebo dolů, důležité je, aby nebylo možné obcházet onu hranici 20% účelovým rozdělováním, tak jak o tom již předřečníci hovořili, a proto tedy i tento bod podpoříme, protože je také shodný s naším návrhem. Pokud se týká dalších návrhů, které zde byly v oblasti regulace internetu, respektive sázení na internetu a omezení a povinnost, uložení povinností bankám, tak aby tyto platby neprováděli, případně kontrolovali. Já rozumím tomu cíli, nicméně všichni se shodujeme, že tohle může být komplikace, která může přinést více rizika při schválení tohoto návrhu zákona. Bylo by asi vhodné, aby tato věc byla nejdříve posouzena a předložena ve formě vládního návrhu, například ještě tak, aby byla schválena před účinností toho zákona, který dnes projednáváme. Za sociální demokracii tedy chci říct, že se shodujeme s tímto návrhem a budeme vás také žádat o podporu našeho pozměňovacího návrhu, který bude znamenat, že ta maximální lhůta, kdy bude rozhodováno o znovu obnovení povolení, by byla 3 roky. Já věřím, že i podporu pro tento pozměňovací návrh tady nalezneme. Jak říkám, my jsme připraveni podpořit ten návrh, který pan poslanec Farský přednesl, protože obsahuje velkou část návrhů, které jsme předkládali v minulosti a pro nás není důležité, kdo ten návrh předkládá, ale co je v něm obsaženo a proto také budeme podporovat návrh zákona jako celek. Myslím, že je to daleko vhodnější, byť mnohdy můžeme mít výhrady k jednotlivostem. Můžeme mít výhrady k tomu, že bychom někde byli tvrdší, některé věci bychom řešili jinak, ale postavit si hlavu a říkat, já jsem ten nejlepší, já jsem ten, který to chce omezit nejvíce a přitom nedosáhnout žádného kompromisu a nezměnit nic, také není řešení. Proto jsme se snažili ten kompromis najít a doufám, že to prokáže i ono hlasování. Děkuji. Děkuji panu poslanci Tejcovi. Ptám se na další přihlášku do rozpravy ve třetím čtení. Pan poslanec Pavel Bém. Paní předsedající, budu tentokrát mimořádně stručný. Novela zákona o loteriích zavedla do neskutečného časoprostoru, ve kterém politického časoprostoru, ve kterém poslankyně Komunistické strany Čech a Moravy bojuje proti cenzuře internetu. Poslanec věcí veřejných, relativně liberální strany, předkládá drakonický návrh zákona regulace trhu. Ministr vlády sice chápe, ale nesouhlasí a předpokládám ani, že nebude hlasovat pro komplexní pozměňovací návrh poslance za svoji vlastní stranu. A já si dovolím závěrem, protože těch interpretací, komentářů, kritik, nápadů a návrhů tady zaznělo za ty měsíce neskutečné množství, tak si dovolím 2 poslední poznámky. Za prvé, měli jsme šanci jako vláda, jako vládní koalice předložit jeden návrh a ten prohlasovat. Tuto šanci jsme ztratili, prohospodařili. Druhý komentář. V
tuto chvíli budeme hlasovat o mnoha pozměňovacích návrzích, některé budou komplexní, jiné méně. A to má velkou nevýhodu. Já jsem tady hodně dlouho a hodně často slyšel věty typu nakonec touto sněmovnou nemusí také projít nic. A nebo na tom se sněmovna nedohodne. Na to sněmovna nemá hlasy. Víte, to, co nás teďka čeká v té hlasovací mašinérii, má sice jednu nevýhodu, a to tedy, že budeme hlasovat o všem možném, a Bůh ví, jak to dopadne, ale má to také jednu výhodu. Ono totiž bude strašně moc vidět na to, jak kdo z poslankyň nebo poslanců pro ten či onen návrh hlasuje. Jinými slovy, jak moc to myslí s tou regulací, omezením hazardu v České republice, v českých městech, jak moc to myslí vážně. Tak já vám dám jeden návrh, nebo nápad, nebo myšlenku, inspiraci. Můžeme hlasovat pro všechno. Děkuji za pozornost. Já se zeptám, jestli se ještě někdo hlásí do rozpravy, pokud ne, tak rozpravu končím. Je před námi hlasování o pozměňovacích návrzích. Závěrečné slovo. Pan ministr Kalousek, závěrečné slovo, prosím. Děkuji za možnost závěrečného slova. Chtěl bych připomenout, že tento vládní návrh novely nebyl skutečně ničím jiným než reflexí na rozhodnutí pana prezidenta neschválit poslanecký návrh zákona, který předával větší pravomoce obcím. Proto jsme pokládali za nezbytné co nejrychleji dát novelu, která tu základní poptávku dát větší pravomoci obcím naplní. Neměli jsme v tu chvíli, znovu opakuji, vláda schvalovala tuto vládní předlohu 18. srpna 2010 a nedomnívám se, že je vinou vlády, že třetí čtení je až teď, téměř rok poté, co to vláda schválila. Nebylo naší ambicí dát nový způsob zdanění hazardu, neboť ten bude obsažen v novém zákonu o dani z příjmu. Rozumím tomu, že v okamžiku, kdy se to začalo v poslanecké sněmovně projednávat, že poptávka i onoho vyššího zdanění loterijních her vyvolala celou řadu pozměňujících návrhů, kterým se nebráním. Těm z dílny pana poslance Farského dokonce podporuji, neboť účinnost takzvané loterijní daně, kterou chce vláda předložit, nelze předpokládat dříve než k 1.1.2013, a ten rok 2012 je zbytečný rok, kdyby veřejné rozpočty byly ochuzeny o to, co je obsahem toho pozměňujícího návrhu. Znamená to podporuji, ale podporuji to jako překlenovací období do definitivního řešení zavedení loterijní daně. Také zdůrazňuji, že to je nesmírně citlivá věc, protože na jednu stranu všichni cítíme, že veřejné rozpočty občané mají nárok na víc peněz z loterijních společností. Na druhé straně víme, že zeměkoule je velmi malá a že když ti velcí hráči takhle ty společnosti vemou a přestěhují je na Maltu, tak tady nebudou platit ani korunu, ale své produkty budou nabízet dál, bude se tady dál sázen, akorát, že se tady nezaplatí ani koruna do veřejných rozpočtů. Na to upozorňuji jako na naprosto logický fakt toho, abychom si nenechali spadnout mlhu narůžovělého rozhořčení před Bilma a nevyhnali úplně všechny ze země, což by za důsledek nemělo, že by se tady sázelo míň, ale za důsledek by mělo, že by se tady neodvedla ani koruna. Tak na to si dovolím taky upozornit. Útoky
pana poslance Novotného v jeho vystoupení na moji osobu byly do té míry usilovné a zásadní, že si zaslouží širší politický kontext. Možná, že by sněmovna v rámci palby jeho věd, neboť to není jediné téma, kde ministr Kalousek je ten hlavní zloduch v ústech pana poslance Novotného, možná, že by sněmovna měla být informována o tom, že v roce 2009, když jsem založil TOP 09, tak pan poslanec Novotný, dříve starosta za ODS, později senátor za SNKED a nezávislé, a já nevím, koho ještě, on to vystřídal hodně, v tom roce 2009 projevil žhavou touhu kandidovat za TOP 09. Protože si toho pamatuju už hodně na této politické scéně, řekl jsem tenkrát jedinou větu, jenom přes moji mrtvolu. Tak protože jsem neumřel, tak to taky tak dopadlo. Což samozřejmě skončilo tak, že pan poslanec Novotný stal se lídrem za věci veřejné. Kdyby věci veřejné byly stranou opoziční, tak bych jim řekl, že jim to přeju. Protože jsou stranou koaliční, tak jim říkám, že jim to nepřeju. Nicméně, že veškeré útoky pana poslance Novotného jsou jenom malinkou, opravdu malinkou daní za to, že jsem tenkrát řekl tu větu, že jenom přes moji mrtvolu. A myslím si, že v tomto kontextu bychom měli umět zvažovat všechny jeho útoky na ty či ony členy vlády. V každém případě ještě jednou děkuji za všechny připomínky, pozměňující návrhy. Budou-li přijaty pozměňující návrhy, které v roce 2012 zvýší odvodovou část z loterijních her a zvýší pravomoci obcí, budu rád a vláda dosáhla toho cíle, který si 18. srpna 2010 předsevzala. Děkuji za toto závěrečné slovo. Přistoupíme nyní k hlasování o pozměňovacích návrzích. Prosím pana zpravodaje, pana poslance Pavla Svobodu, aby oznámil postup při hlasování, přednášel jednotlivé pozměňovací návrhy a spolu s panem ministrem se k ním vyjádřil. Prosím, pane poslanče. Dobrý den, dámy a pánové. Děkuji paní předsedkyně za slovo. Vážené kolegyně, kolegové, myslím, že zde bylo řečeno všechno důležité, možná i všechno méně důležité. Já navrhuji, abychom se věnovali meritu věci. Vládní návrh, sněmovní tisk 138, který předložila vláda, tento návrh byl, nebo k tomuto návrhu byly předloženy následující pozměňující návrhy. Pro rekapitulaci, byla to oponentní zpráva menšiny poslanců rozpočtového výboru, který známe nebo máme na stole pod označením písmene A. Dále to byl komplexní pozměňující návrh poslance doktora, který máme na stole pod označením písmene C. Dále to byl pozměňující návrh kolegyně Semelové pod písmenem D. A nakonec pozměňující návrh kolegy Floriana, který máme na stole pod písmenem F. Minulý týden ve druhém čtení, a to jak tady naznačil nebo konstatoval na úvod pan ministr Kalousek, minulý týden v rámci druhého čtení poslanecká sněmovna rozhodla o tom, že nosičem nebo základem dalšího jednání o tomto vládním návrhu bude oponentní zpráva menšiny poslanců, tedy pod písmenem A. K tomuto
oponentnímu, nebo k této oponentní zprávě byly předloženy následující pozměňující návrhy. Byl to pozměňující návrh kolegy Michalika, který byl označen, nebo máme označen písmenem B. Dále to byl pozměňující návrh kolegy Farského pod písmenem E. Pozměňující návrh kolegy Novotného pod písmenem G. A nakonec pozměňující návrh kolegy Sivery pod písmenem H. Já navrhuji, aby technika hlasování se řídila tímto postupem. Nejdříve budeme hlasovat o jednotlivých pozměňujících návrzích k oponentní zprávě, tedy nejdříve budeme hlasovat o návrhu kolegy Michalíka. Já navrhuji, aby o tomto návrhu jsme hlasovali jako o celku. To je písmeno které, pane kolego? Prosím? Návrh pod písmenem B. B jako celek. B jako celek. Ano. Dále navrhuji, abychom o návrhu kolegy Farského hlasovali také jako o celku, i když obsahuje pouze jeden odstavec E1. To je písmeno které? To je písmeno E. Písmeno E jako celek. Jako celek. Dále navrhuji, abychom hlasovali o pozměňujícím návrhu kolegy Novotného, který je označen písmenem G, abychom o něm hlasovali jako o celku. Ano. A na závěr navrhuji, abychom o pozměňujícím návrhu kolegy Sivery, který je označen písmenem H, hlasovali zvlášť odstavec H1 a zvlášť odstavec H2. Poté, pokud budou odhlasovány tyto pozměňující návrhy, navrhuji, abychom hlasovali o oponentní zprávě jako celku s tím, že nejdříve budeme orientačně hlasovat o článku 2 odstavec 4, což jest o variantách, které v tomto přechodném ustanovení navrhuji, aby licence, které jsou doposud schváleny, aby tyto licence měly časový test 3 roky, 4, 5 nebo původních 10. V okamžiku, kdy zjistíme v rámci orientačního hlasování, která varianta má největší počet hlasů, o této variantě bychom měli hlasovat jako o variantě první. Pokud nebude odsouhlasena, budeme postupovat k další variantě, která má jako počet hlasů největší jako druhá a tak dále. Dále v rámci oponentní zprávy budeme hlasovat o návrhu kolegy Farského, který navrhl, abychom o článku 4 a 5 hlasovali samostatně. Já navrhuji, abychom takto hlasovali, ale o obou, o části 4 i 5 naráz jako celek. V okamžiku, pokud bude v případě pozitivního hlasování o oponentní zprávě, jestliže tato oponentní zpráva bude potom jako celek odhlasovaná, schválená, potom pozměňující návrh C, D a F bude nehlasovatelná, takže tím pádem bude vládní návrh v podobě oponentní zprávy schválen. Tolik návrh procedury. Tolik závěrečné hlasování bude v finále. Má někdo něco k proceduře? Námitka, pan kolega Braný, prosím.
nespochybňuji proceduru, ale pan zpravodaj říkal článek a myslel část určitě. Pane zpravodaj, tam byl řečeno článek, jo? Myslíte část. Takže to třeba upřesně, tak ty články jsou ve všech možných, ano? Tak, došlo k vyjasnění. Nějaká další návrh směřující k proceduře není-li, budeme hlasovat nejprve o návrhu procedury, s kterou jsme byli seznámeni. Zahajuji hlasování 271. Kdo souhlasí s tím, abychom se touto procedurou řídili? Kdo je proti? Hlasování číslo 271, přítomno 168, pro 158, proti 2, proceduru jsme schválili. Já prosím, abychom tedy probírali jednotlivé návrhy. Požádám pana zpravodaje, požádám pana ministra o stanovisko k ním. Prosím, první návrh. Pane zpravodaji, prosím o první návrh. K pozměňujícímu návrhu pod písmenem B nedoporučuji. B jako celek, stanovisko, jako celek záporné. Stanovisko záporné. Pan ministr, prosím. Nesouhlas. Zahajuji hlasování číslo 272. Kdo je pro tento návrh? Kdo je proti? Hlasování číslo 272, přítomno 169, pro 42, proti 96, návrh nebyl přijat. Můžeme pokračovat. Pozměňujícímu návrhu pod písmenem E jako celek nedoporučuji. Doporučuji, pardon, doporučuji. Kladné stanovisko, pan kladné ministr, stanovisko. Prosím. Já se moc omlouvám, to je na mě strašně rychle. Písmeno E jako celek. Já si to musím najít. E je farský. Souhlas. Souhlas. Zahajuji hlasování číslo 273. Kdo je pro? Kdo je proti? Hlasování číslo 273, přítomno 169, pro 83, proti 24, návrh nebyl přijat. Kontrola hlasování, prosím o trpělivost sněmovno. Je námitka, prosím. Žádost odhlášení je tady, já vás tedy odhlásím. Přihlaste se, prosím, a sdělte mi, zda je námitka proti hlasování. Pan kolega Skokan. Námitka ale nebyla, rozumím tomu dobře. Námitka nebyla, hlasování platí. Teď zde máme technický problém, protože jeden náš pan kolega má zlomenou kartu ve svém hlasovacím zařízení, možná, ale bychom to vyřešili, kdyby dostal kartu náhradní a mohl hlasovat někde jinde. Pan kolega Rusnok má náhradní kartu číslo 12. Tak, a my můžeme pokračovat, prosím pana zpravodaje o další návrh.
Máme tady další návrh. Ještě pardon, pan poslanec Skokan se hlásí nebo nehlásí? Nehlásí. Pan zpravodaj má slovo. Tak pokračujeme dál. Je tady další pozměňující návrh. Někdo se hlásí. Pan kolega Michalík se hlásí. Prosím. Vážená paní předsedkyně, omlouvám se vám všem, že až teď jsem jako zjistil stav jako na sestavě. Chtěl jsem hlasovat ano a na sestavě mám ne. Zpochybní hlasování. Tak, o námitce rozhodneme v hlasování pořadové číslo 274. Zahajuji hlasování. Kdo souhlasí s touto námitkou? Kdo je pro? Kdo je proti? Hlasování číslo 274, přítomno 161, pro 149, proti nikdo, námitka byla přijata. Budeme opakovat hlasování o písmenu E jako celku. Stanoviska zopakovat, prosím pana zpravodaje nejprve. Stanovisko E jako celek. Stanovisko souhlas. Pana ministra prosím o ještě jednou stanovisko. Souhlas. Zahajuji hlasování číslo 275, táži se, kdo je pro návrh E jako celek. Kdo je proti tomuto návrhu? Hlasování pořadové číslo 275, přítomno 163, pro 116, proti 18, návrh byl přijat. Můžeme pokračovat dalším návrhem. Prosím klid, ale ve sněmovně. Dále tady máme pozměňující návrh poslance Novotného pod písmenem G. Navrhuji, abychom o něm hlasovali jako o celku. Moje stanovisko je nesouhlas. Pana ministra žádám o stanovisko. Já nechci být opětovně obviněn z arogance, tudíž se zdráhám říct sněmovně, co si o tomhle návrhu myslím. Nech sněmovna rozhodne sama. Zahajuji hlasování 276, ptám se, kdo je pro tento návrh. Kdo je proti? Hlasování číslo 276, přítomno 163, pro 19, proti 95, návrh nebyl přijat. Můžeme pokračovat. Další pozměňující návrh je návrh kolegy poslance Sivery pod písmenem H. Navrhuji, abychom nejdříve hlasovali o jeho části H1. Stanovisko, prosím. Moje stanovisko v tomto případě je souhlas. Pan ministr. H1 souhlas. Zahajuji hlasování číslo 277. Kdo je pro tento návrh? Kdo je proti návrhu? Hlasování číslo 277, přítomno 163, pro 138, proti 1, návrh byl přijat. Prosím další návrh. Dále je tady část tohoto pozměňujícího návrhu pod písmenem H2. Moje stanovisko neutrální. Pana ministra, stanovisko, prosím. Mírně negativní. Mírně negativní. Zahajuji hlasování 278. Ptám se, kdo je pro tento návrh. Kdo je proti? Hlasování číslo 278, přítomno 164, pro 19, proti 54, návrh přijat nebyl. Můžeme pokračovat, prosím. V tom případě můžeme hlasovat o
pozměňujícím návrhu kolegy Sivery jako o celku. To je prosím návrh, který? Ne, pro. Teď tady mají být orientační hlasování. Takže pokud je tento pozměňovací návrh již hlasováním vyřešen, navrhuji, abychom se nyní zabývali oponentní zprávou jako celkem. S tím, že chci, abychom hlasovali orientačně o variantách A, B, C a D, tedy o variantě A trvání licence, kdy v tomto případě navrhuji, abychom hlasovali o tom, jestli licence mají tu nebo budou mít tu dobu trvání, na kterou byly nastaveny při povolovacím procesu. Takže varianta A. Ale prosím ještě bližší číslo. Původní trvání doby platnosti licenci, to znamená neomezeně. Ne, prosím legislativu ještě, ať s panem zpravodajem zkonzultuje přesný návrh toho, o čem nyní budeme hlasovat. Je to na straně 14, prosím, týká se to přechodných ustanovení článek 2, odstavec 4. A tam je... Tam je varianta A, o které nyní navrhuji hlasovat. A budou to orientační hlasování? Budou to orientační hlasování. Orientační hlasování. Budou čtyři. A, B, C a D. Takže nyní... varianta A, zahajuji orientační hlasování, je to 279, kdo je pro variantu A, se ptám. Pardon, toto hlasování prohlašuji za zmatečné, promiňte, nezeptala jsem se na stanoviska. Čili poprosím k variantě A stanovisko pana zpravodaje, stanovisko pana ministra. Nebudu hlasovat pro variantu A. Pan zpravodaj. Neutrální. Zahajuji hlasování číslo 280. Ptám se, kdo podporuje variantu A. Kdo je pro? Hlasování číslo 280. Přítomno 164, pro 1. Nyní budeme hlasovat o variantě B. Prosím o stanoviska. Taky ne. Neutrální. Zahajuji hlasování 281. Táže se, kdo podporuje variantu B. Hlasování číslo 281. Přítomno 164, pro 1. Jsme u varianty C, prosím. Varianta C, 4 roky. Doporučuji, neboli souhlas. Zahajuji hlasování číslo 282, kdo podporuje variantu C. To je pro... Hlasování číslo 282. Přítomno 164, pro 22. A jsme u varianty D, prosím tedy vaše... Jsme u varianty D, 3 roky. Stanoviska, prosím. Neutrální. Ano. Zahajuji hlasování číslo 283. Ptám se, kdo podporuje variantu D. Hlasování číslo 283. Přítomno 164, pro 135. Čili to je vítězná varianta, o které bychom nyní měli hlasovat jako o první. Ano. Prosím pana zpravodaje, aby upřesnili, jak bude znít návrh, o němž budeme hlasovat nyní. Takže
Navrhuji, aby poslanecká sněmovna hlasovala o variantě D, neboli 3 roky. Moje stanovisko, souhlas. Ano. Zahajuji hlasování 284, táže se, kdo je pro návrh. Kdo je proti návrhu? Hlasování číslo 284. Přítomno 164, pro 144, proti 17. Návrh byl schválen. Můžeme pokračovat, prosím. No a nyní nám zbývá hlasovat odděleně o části 4 a 5. A 4 tedy? 4 a 5. Já navrhuji, abychom hlasovali společně o těchto obou variantách. V návrhu procedury bylo, že budeme hlasovat zvlášť. Tak to jsme schválili proceduru, pane poslanče. V tom případě souhlasím. Hlasujeme nejdřív o části 4, kterou navrhl kolega poslanec Farský. Tedy A4. A, rozumím tomu dobře. Dotaz je, nebo otázka zní, kdo je pro vyřazení. Pan kolega Farský ještě chce upřesnit. Ne. Tak prosím, takže upřesnili jsme si proceduru. Takže budeme hlasovat. Kdo je pro vyřazení, bude hlasovat. Ano, kdo je? Tak prosím ještě. Takže ještě jednou, kdo je pro to, aby to tam zůstalo, hlasuje ano. A kdo je proti, hlasuje ne. Takže... Pan kolega Farský chce ještě k tomuhle návrhu, jedná se o váš návrh, prosím, pane kolego, upřesněte sněmovně váš úmysl. A děkuji za slovo, já nebudu upřesňovat úmysl, ale promluvil bych k proceduře, protože já se domnívám, že jsme v rámci procedury schválili hlasování v jednom bodě o 4 i o části 4, té i páté, v jednom hlasování, ne oddělená hlasování, a tak to byla schválena procedura. Bod 4 a 5, nebo část 4 a 5, o ní budeme hlasovat v jednom hlasování, protože tak byla schválená procedura, tak abychom neměnili schválenou proceduru a neznejasnili hlasování. To je jenom pozorní na proceduru, ne na obsah. Takže měli jsme pravdu na začátku, kdy jsme navrhovali hlasování o obou částech naraz. Takže jestli můžu teda zopakovat... Budeme hlasovat, kdo je pro, aby oba dva body, nebo obě dvě části v tomto pozměňovacím návrhu zůstaly, bude hlasovat ano. Kdo je proti, bude hlasovat ne. Takže hlasujeme zároveň o bodech A4 a 5. Moje stanovisko je neutrální. Mně je to moc líto, ale Farskýmu to tam zůstat nemůže. Já se zdržuji hlasování. Zahajuji hlasování 285. Táže se, kdo je pro. Kdo je proti. Hlasování pořadové číslo 285. Přítomno 164, pro 19, proti 63. Návrh nebyl přijat. Prosím, můžeme pokračovat, pane zpravodaji. Nebude, nezůstane. No a nyní bychom měli hlasovat o oponentní zprávě jako pozměňujícím návrhu jako celku. Moje stanovisko je souhlas.
Samozřejmě s přihlédnutím ke všem pozměňujícím návrhům, které byly zde hlasovány. Hlasujeme tedy o bodu A, nikoli A4, A5, ale o zbývajících bodech A jako celek. Je to ano, tak? Ano, o celkovém. Prosím stanoviska. Bez bodů 4 a 5, jak už bylo odhlasováno, souhlas. Pan zpravodaj, stanovisko? Souhlas. Zahajuji hlasování číslo 286. Kdo je pro tento návrh? A kdo je proti? Hlasování číslo 286, přítomno. Já myslím, že ho tady vybíjí. 164, pro 118, proti 18, návrh byl přijat. V tomto případě, kdy poslanecká sněmovna schválila oponentní zprávu, je podle mého názoru další pozměňující návrh, který známe pod písmenem C Michala Doktora, pod písmenem D kolegyně Semelové a pod písmenem F kolegy Floriana nehlasovatelný. Ano, legislativa přitaká, že tomu tak je. Námitku nevidím, takže už je před námi hlasování pouze o návrhu jako celku. Je to tak? Bylo hlasováno o všech návrzích. Takže přikročíme tedy k návrhu zákona. Návrh usnesení zní takto. Poslanecká sněmovna vyslovuje souhlas s vládním návrhem zákona, kterým se mění zákon číslo 202/1990 sbírky o loteriích a jiných podobných hrách ve znění pozdějších předpisů podle sněmovního tisku 138 ve znění schválených pozměňovacích návrhů. Stanoviska prosím. Souhlas. Zajisté souhlas. Zahajuji hlasování číslo 287. Kdo je prosím pro návrh? Proti návrhu. Hlasování číslo 287. Přítomno 164, pro 138, proti 18. Návrh byl přijat. Konstatuji tedy, že s návrhem zákona byl vysloven souhlas. Děkuji panu ministrovi, děkuji též panu zpravodaji. Končím projednávání bodu 86 sněmovního tisku 138. Zahajuji projednávání bodu číslo 87.